Dobré dopoledne, to si tak člověk někdy zkomplikuje život. Pozve k rozhovoru osobnost, která vlastně nemá zapotřebí rozhovory dávat, která nemá ráda, když se jí někdo ptá na něco, co už někde řekla, která by se nerada bavila o Vánocích a u které si člověk váží i toho, když rozhovor odřekne, protože ráno po tragédii na Filozofické fakultě prostě nebude dělat, cituju, zábavného chlápka. Jsem rád, že přišel dnes. Petr Nárožný, dobrý den. Dobrý den. Já vím, že k těm Vánocům nechcete nic moc říkat, ale když máte v roli krále nejsledovanější premiérovou pohádku Klíč svatého Petra, proč se tak tváříte? Ne, já jsem se jenom usmál. Jo, to byste se usmál. No, no. Ono to mělo 2 miliony 320 tisíc diváků starších 15 let, což představovalo, píše Česká televize, 60% všech, kteří měli v tu dobu zapnutou televizi. Jsou tohle pro vás důležité údaje? Být nejsledovanějším pořadem? Tak to asi rozhodně ne. Já jsem dělal pořady, které měly velkou sledovanost a na který třeba ani nevzpomínám rád. Já vím. Ale pak jsem dělal pořady, které měly malou sledovatelnost a vždycky jsem tak trochu záviděl třeba, já nevím, prostě, když Eben dělal takový ty pořady, už se vědělo předem, že to bude pro malou skupinu lidí, ale mohl si tam dovolit zabrousit do takových pater, i ten čas vysílačí tomu odpovídal třeba 23:00. No a byli všichni smířeni s tím, že to uvidí třeba 60 tisíc lidí. Proto bych taky jako rád něco dělal. Tam se může člověk pouštět do témat a může se tam vybírat lidi, kteří nejsou jako všeobecně známí a nejsou populární. Tak s těma je někdy veliká radost si povídat. Ale argument televizní a možná i rozhlasový, u rozhlasu bych to viděl jako méně, je vždycky takový, když řeknu, pošlište, ale já znám jednoho ředitele Hvězdárny. To je nesmírně, s ním je taková sranda, on je tak bezvadný, on tolik toho ví o těch hvězdách a o vesmíru a ještě to zábavný člověk, tak přijde tvrdý direkt ve smyslu, a kdo ho zná? Odkud je? Já řeknu, já nevím, tak si vymýšlím. Valašky o Meziříč, no tak to vůbec. To se vždycky říkám, tohle je strašná škoda. Hostem radiožurnálu je Petr Nárožný. Za chvíli si řekneme, co to je Rebel Moon a jak to vlastně všechno vzniklo. Ostatně i ta písnička, pane Nárožný, kterou vám teď zahrajeme, se trochu týká měsíce. Frank Sinatra ve vysílání radiožurnálu a Petr Nárožný. Pokud někdo neví, co přesně znamená sousloví, doslova se mu rozjasnila tvář. Tak to bylo teď vidět. No já jsem chtěl hlavně poděkovat, pane Pokorný, protože větší dárek se mi nemohl dát. A trochu jste si zapřeháněl. Ten čas Franka, tohle toho pána Boha mezi krůnry, mezi těmi zpíváky, který umějí ten mazlivý tón, který uměl on a no, je největší a bez swingu to nejde. Jestli jsme vám udělali radost, je potěšení na naší straně. Petr Nárožný se stal tváří první české reklamy Netflixu na spot k novému filmu. Co jsem řekl špatně? Ne, já se neusmívám. Stát se tváří něčeho. No, to se tam píše takhle, já jsem já to tupě přečetl. To tak je, to je terminus technicus. Tak já to jenom dopovím, jo. K novému filmu Rebel Moon, tam je zajímavé to, že využívá motivy ze známé pohádky Z šerty nejsou žerty. Ta je z roku 1985. Přestože Rebel Moon je žánr sci-fi, váhal jste hodně, než jste přijal tu roli ve spotu na Rebel Moona? Rebel Moon, tak já jsem nevěděl vůbec, o co jde. Rebel Moon, já jsem si představil, že měsíc rebeluje. Nebo co, pak jsem se dozvěděl, že je to úplně něco jiného, že je to takový science fiction, střílečka vesmírná, já tomu říkám. Jsou to filmy, na které se já většinou nedívám, protože já takhle mám problémy s českou detektivkou a bez
bez ženy, která sedí vedle a kterou neustále atakuju otázkama, jako... Kdo je vrah? No to ale kdyby takhle, kdo je tohle to? To jsem, ale to je přece jeho bratr. Aha, ale jak to, že tam jede, on byl předtím v Praze a teď je tady v lese. Prosím tě, tam přijel autem, což byl asi na záchodě, nebo tak si stalo. Jo, mně se stávají tyhle věci. Já ženu používám jako slepec hůl, jo, když se dívám na film. Nemohl bych se s vámi doma někdy dívat na televizi? No, na detektivku? Není to taková legrace, protože byste ten děj měl rozbitý těma dotazama neustále. Mně by nešlo o ten děj, mně by šlo o vás. Můžu zpátky k Rebel Moon. Vlastně ta věta z pohádky s čerty nejsou žerty, ta zní, ale měl byste to říct vy vaším Já hlasem. Já to řeknu takhle. Kdybych to vzal úplně ad fontes od začátku teda, tak někoho, jednoho člověka jediného na světě musel napadnout jedna věc, že má se uvést novým způsobem film, který se jmenuje Rebel Moon. A Petr Nárožný, který hrál v pohádce, která je skoro 40 let stará, jestli to říkám dobře, říká zvláštním způsobem, jako vzteklý kaprál, prostě řekne, je to rebel. No. Spojil tyhle ty věci dohromady a řekl si, že by vlastně se na tom mohl vybudovat mini příběh, který je kratonkej, je to jak výstřel z pistole, a propojit toho rebela, který by ten nárožník tam řekl, s Rebel Moonem. No ale cesta k tomu byla trošku trnitá, protože to se musí udělat, aby to vyhovovalo všem stranám, aby to vyhovovalo českému divákovi, pro který to má být uvedené, a aby hlavně ty tvůrci, kteří uvádějí svůj film, a je to měli pocit, že jejich film byl v mojí vlasti důstojně uveden. No a vybrali si na to nárožného, na to důstojné uvedení, a důstojná rola to byla. Já nechci všechno prozrazovat, protože kdo se chce na Rebela Moona podívat, tak to tam najde. Ale fakt je, že na začátku se tam objevím já a dalo by se to udělat starým způsobem, že bych přišel, uklonil se a řekl, je to rebel, ale tentokrát to není rebel, a je to Rebel Moon. Uklonil se a odešel. To by asi taky šlo. No jo, ale spojí to tak trošku s takovým mini příběhem, který je kratunký, to už je těžší. No, tak se dali dohromady štáby, točili jsme to ve Varšavě, v takovým hezkým baráčku, mám-li to tak říct, který je zařízený takovým zvláštním způsobem. Nejdřív jsem měl dojem, že jsem přišel do nějakého starožitnictví, ale když se večer všechno nasvítili a tak dále, a v tom sedí starý pán, dívá se na televizi. To jsem já, ten starý pán. No a dívám se na sebe samého, dívám se na svou pohádku, což já tedy nedělám, že bych se díval na své staré pohádky, mimo jedny, ale to nebudu teďka říkat. No a najednou se tam dostane úplně jiný film, a protože je to starý bojovník, který už je starší o 40 let, než byl tenkrát, takže je mu asi tak 112 let, dívá se na to, kouká, sleduje to, no a najednou je dokonce hrdinkou toho seriálu, ženou, která se jmenuje Kora, vyzván, jestli by jí nepomohl. No a najednou se v něm probudí ta stará kaprářská sláva nebo co. No a ona se mu odmění za to, že jí bude pomáhat a že jí pomůže v těch střílečkách, v tom boji. No a přistane tam taková bedna. Je to už neprozradím, co v ní bylo. A on má strašnou radost, usměje se jemu dobře. No tak takhle, nic víc, nic míň. Pane nárožní, vezmu to hákem, stavební inženýr, potom konferenciér skupiny Rangers. Myslíte, že dnes ještě někdo ví, co to byl konferenciér? Já si myslím, že ne. Byl to moderátor? No tak já vždycky říkám, já občas dělám nějakou besedu někde,
A říkám jim, že moderátor v čase, kdy já jsem dělal konferenciéra, tak moderátor byla grafitová tyč, kterou se reguje rychlost štěpné reakce v atomovém reaktoru. To byl moderátor. Ano, zpomalovač. Ano, no a jinak moderátor je někdo, co vlastně něco upravuje na nějakou míru prostě a tohleto, jako regulátor něčeho prostě. Tak to je moderátor. Za mě byli jenom konferenciéři. Já si myslím, že ne, to je to strašně dávno. To... Ne, že občas ještě vidím, že někde vystupuje Honza Vančura. Ano. Z Rangers. Ano. Ono potom oni byly spory, kdo je Rangers, kdo není Rangers. Chlapi se nepohodli, rozešli se, dva už tady nejsou mezi námi. A já jsem vždycky, když vzpomínám na Rangers, tak říkám, že jsem hrozně blbý léta prožil v báječní partě a s báječnou partou. To bylo zajímavé období, protože to kapely měly své konferenciéry, nebyli jste to jenom vy a Rangers, ale byl to třeba Petr Novotný a Greenhorns. Petr Novotný například. Notabene taky jsem tam zaškakoval, několikrát jsem Honzovi čítala uváděl v dopravních podnicích. No a Karel Vlach měl pana Borovičku, že jo, který vždycky řekl, zvu vás na 15-minutovou přestávku, tam si dopustil vtipu, takže za 20 minut se tady sejdeme. A lidi se zasmáli, byl to takový učesaný, hladký. Kupujeme. No, kupujeme. Tak tohle všechno bylo. Poslyšte, pane Nárožní, z dnešního pohledu, ty vaše vstupy do koncertu Rangers, nebyly to dnešním jazykem řečeno takové stand-up komedie, mikrokomedie stand-up? No, snažili jsme se o to, protože někdy to bylo oznámení písničky, opravdu. Někdy, když měla by obzvlášť velká jako legrace, tak jsem zpíval i já, takhle vzniklo vlastně Tango Florence nádraží, že jo? Nádraží Těšnov se to jmenuje, ten můj zpěv. No a někdy se stala nehoda kytaristovi a vyměnit na 12 struny kytaře strunu, to nebylo tak hned, no tak jsem musel něco ze sebe dostat. Dali jsme dopisy diváku, takže lidi nám psali, já jsem to najvyšší čet a musel jsem takzvaně ze starých grajfů na to odpovídat. To uměl skvěle Mirek Horníček tohleto, od něj jsme se to vlastně všichni učili. Měl jednu krásnou věc, když přišel Mirek Horníček a začínal besedu a měl tam někdo nějaký ten magnetofonek na klíně a on si toho všiml, tak vždycky na začátku, promiňte, než začnu, vy jste tady služebně? To se mi strašně líbilo. On když vyzýval publikum k tomu, aby pokládalo dotazy a ten první samozřejmě nepřicházel, protože lidé byli rozpačití, tak na to měl takovou floskuli, nejtěžší je položit první otázku, přistupme rovnou k té druhé. Vás přivedl jako vlastně do Semaforu inženýr Pavel Bobek. U Semaforu ne, ale Krangers. Krangers. Ano. A inženýr Miroslav Černý vás přivedl kam? Inženýr Miroslav Černý dělal s klukama. Mm-hmm. Pozval mě jednou. A ti pak zpívali Promovaní inženýři. Vy jste inženýr. To je dávno. To je dávno, ale mě by zajímalo, dobírám se poentě otázky, kdo učil Petra Nárožného hrát? No, já nevím, asi někdo. Asi někdo. Já jsem hrál jako gymnazista v dnešním činoherním klubu. To se strašně herci divili, že jsem tam přišel, tak jsem řekl, já jsem tady hrál dávno, dávno před váma v roce 53, 54, 55. Tam byla taková ochotnická scéna, jmenuje se to Malá scéna, to je dnešní činoherní klub. On je to původně v těch smečkách, to byly ženské domovy. My když jsme tam byli, a tam byly některé stařenky, které tam přišly jako mladé holky za první republiky a zestárly tam a bydleli tam. Takže tohleto a to jeviště a to všechno, to měly dámy postavené a tam se dělali matiné třeba večer, četla se tam poezie a tak. To byl dobře vybavený jako ženský klub. Na tenkrát to byla osvětová scéna Prahy 2, Lucerna. Pan ředitel Filipína tam jsem hrál s ochotníkama. Ale byl za to takový mírný honorář. Vždycky jsme to dostali jako do ruky a pořád neukazujte to, nemluvte o tom, bylo to takové nějaké to. A poprvé jsem tam viděl Vlastu Buriána, představte si. Dohráli jsme představení a přišel ke mně
kulisák a řekne, chodte ještě domů, tady bude taková zajímavá věc. Já jsem říkal, co? On říkal, no, neptejte se mě, nic jsem vám neříkal. A najednou vidím, že po těch velkých schodech, které vedou dolů, z horního foaje, kde je pokladna dolů, kráčí pán, podpíraný takovou menší dámou. Oba byli velice distingovaně oblečený pěkně a tak kráčeli do, a on s velkýma obtížema šel po těch schodech a já teprve, když přišel dolů, tak jsem si uvědomil, že tohle to je Vlasta Bodián, že tohle to je ten neskutečný komik, jak to říct, no, nádherný komediant. Už byl těžce nemocný, těžce chodil a to bylo jeho takové, skoro bych řekl, ilegální vystoupení. Divadlo bylo plné, řekl bych, skoro neplatících diváků nebo platících nějakou jinou formou. A on byl na jevišti sám a dělal některé věci jako květináč, pojišťovnu a mě takový skeče tam dělal. A já jsem si uvědomil, jak vlastně ty komunisti totálně zničili jednoho člověka, který byl panem Bohem nadaný. Tak ho zničili za vydatného přispění českého národa, protože se to hodilo. Byl bohatý, byl úspěšný a to se u nás neodpouští. Málo koho jsem viděl takhle se smát při zelené vlně radiožurnálu jako Petra Nárožného. Ano. Co vás na tom pobavilo? Ne, to mně se to líbilo, že já čekám, že jednou bude takový hlášení, který končí jako ten vtip, jak se ten chlap ptal, jak se dostane na poštu, že jo. Až to je starý for. Ptá se člověk v nějakém městě a on říká mu, no půjdete tady rovně na druhou ulici. Ne, počkejte, to ne, tam je to rozkopaný. Helejte se, lepší bude, když půjdete. Tamhle vidíte nahoru ten krám. Za ním jděte, tam je malý průchod, tím projdete tím průchod. A když se budete, že popravíte. Ale ne, tak to ne. Tam ho ještě ráno hořelo, tam by vás taky možná neprostě. Teď se zamyslí, pán, víte, se odsad na poštu nedostanete. Tak jako do Brna, že by to odhlásil a řekl by, prosím vás dneska, pokud se chtěli jezdit do Brna, tak tam nejezděte, nelze se tam dostat. Věřím, že kolegové v zelené vlně nás poslouchají a že si to zapíšou za uši. No, počkáme si na další stát zprávy zelené vlny. A slogan by byl, když do Brna, tak s Eronikami. Dobře, věřím, že si Brňáci nás těšili radši. Váš oficiální životopis uvádí, že jste v Semaforu se jenom mihnul. To mihnutí trvalo 8 let. Divadlem Semaforu. Ano, 8 let jsem tam byl, 8 sezon. Pak jste se tedy nemihnul, to už bylo delší, v činoherním 42 let. To byl Smoček, Krobot, Mencel, Strnisko, ale pak třeba i Ondřej Sokol, který režíroval hru, kde jste hrál. Jak se hrálo potom pod takovým mladým klukem? No, on byl nesmírně připravený. My jsme si ze začátku trošku nerozuměli s tou postavou, jako on to chtěl trošku jinak, nehrát, tak jsem nehrál. Až na premiéře přišel za mnou Lenka Skopalová a říkal, že ty jsi tam úplně vytratil, jak jsi nehrál. A on se tomu strašně smál a tak jsem pak zase trošku přidal, no ale tam jsem to, myslím, na té premiéře teda projel s tím neherectvím, ale to byla hra, kterou jsem hrál strašně rád. Byl tam vynikající Míša Pavlata, dostal za to taky herecké ocenění, úplně po právu. Marek Tačlík, malé obsazení a byla to velice zvláštní hra. Jsem rád, že jsem si zahrál, to jo. Mě by zajímalo při tom vašem působení v činoherním klubu, když se v šatně sejdou takoví diskutéři, jako je Petr Nárožný, Michal Pavlata, ale třeba i Ondřej Vetchý. Jak to vypadalo? No, tam se vedly nejrůznější diskuse. Taky Pepa Abraham se do toho strašně rád zapojoval. A nemluvilo se jenom jak si o dámách, což bývá nejčastější téma. Třeba o politice, samozřejmě. No, tak politika se tam probírala strašně moc, co se komu přihodilo a tak. A někdy ty debaty byly dlouhé a byly velice vážné.
To je docela správný. Já si myslím, že taková by měla být herecká šatna, aby neměla jako tonout jenom ve fórech a ve srandách. A v historkách? A v historkách, co se komu stalo a co tenkrát udělal Kopecký a co udělal tamhle ten. A já hrál s Treglem a představ si, že no. Pane Nárožný, vy máte obdivuhodné historické znalosti. Přátelí jste se s historikem Robertem Kvačkem? No netvařte se, že nemáte, no, tak. Když asi máte. Proč podle vás platí, že historie se opakuje? Já si myslím, že historie se neopakuje. Já jenom nechápu, víte, já jsem vždycky se cítil trošku takovým osvětářem. Když jsem třeba veseloval z maturanty, jeden čas jsem jezdil do ostravské školy, na gymnázium, kde měli před maturitou. Já jsem vždycky říkal, že nechápu, proč je ta historie tak dneska nenáviděný obor. Nikdo ho nemá rád jako historii. Nikdo ji nechápu vůbec, proč se to má studovat, když všechno na dva ťuky jako dostanu. Já říkám, no jo, ale budeš chodit po Římě a budeš se divit, že jeden kostel je takový a ten druhý je úplně jiný a nebudeš vidět proč. To si najdu, to si vygoogluju. Slyším, ale souvislost. Já bych rád udělal jednu takový průzkum, že bych zastavil 130 letých lidí na Václaváku a zeptal si, jestli by byl schopný vyjmenovat český prezident, jak jdou za sebou. Ale bez omezení věku nemuseli by říkat rok, protože bych se dozvěděl, že Masaryk tak někdy 1700 a tak dále, že jo. Vy takovéhle pokusy děláte i na členech rodiny, jsem slyšel. No, tak snažil jsem se s tím trošku pohnout, jak u dcerky, tak u syna. Daleko jsme se nedostali. Posloucháte Radiožurnál, naším hostem je herec Petr Nárožný a vlastně si vykoledoval i mimořádnou relaci Zelené vlny. No, tak jste to slyšel, pane Nárožný, no. Jste si o to řekl. Já jenom nevím, jestli se smí ten kůň, když běží, předjíždět, nebo jestli se musím držet za ním. No, nejhorší je kůň v protisměru. Když se ještě vrátíme do činoherního klubu, co to podle vás bylo činoherácké herectví? Já nevím, v čem bylo činoherácké herectví. Já jsem byl ovlivněn od začátku a výrazně panem režisérem Smočkem, který nemiloval takový to kouzlení, čarování. Dlouho se zkoušelo u stolu, dlouho jsme si na sebe zvykali s ostatními a on to vždycky dostal do nějakého takového zvláštního tvaru. Myslím, že velká jedna z těch hlavních linek v činoherním klubu byla tragikomický přístup k životu. Ona je to opravdu asi největší pravda, že náš život není ani tragický, ani komický. Jak se říká, na každém pohřbu je nějaká sranda, něco se stane. A na každé svatbě se stane často i tragédie, ale nemusí to tak jít. Může se nevěsta na chvilku ztratit s přítelem ženicha, je z toho pár facek, to vyřídí matinka někde na chodbě a ta svatba zase pokračuje, že jo. Ale vždycky tam, kde je hodně legrace, tak vždycky tam přijde nějaký motiv smutku a umráceně. Tohle to bylo součástí činoheráku teda od začátku takhle hrát a takhle režírovat, vidět, jak si v tragedii i tu komiku a obráceně. Vy jste živoucím důkazem toho, že k pokročilejšímu věku patří moudrost, řekl byste to tak? No, ono se spíš říká, že člověk stárne, ale moudrost otálí. Já bych řekl, že musí být každý moc opatrný, když se chce předvádět s moudrem, protože jednak vždycky narazí na člověka, který je chytřejší a hodně víc toho ví a má se chovat pokorně. Já jsem zažil, nevím, jestli je čas na kratičkou historku, ale profesor Kvaček, asi jeden z největších znalců Edvarda Beneše, jeho života prostudoval komplet, jako jeden, možná jediný Benešův archiv, tak pořádal takovou veřejnou přednášku. Bylo to v Nuslích v nějaké kavárně. Ta kavárna byla celá narvaná lidma. Já jsem tam pokorně seděl a on vyprávěl. Začal tím, že Beneše není třeba ani adorovat, ani
jaksi hanět, že třeba spíš ho vykládat porozumně době, to bychom museli říkat dlouho, která nebyla jednoduchá, jeho typusu, protože on byl socialistou uvnitř samozřejmě. Myslel si, že se dá politika dělat vědecky, věřil tomu, byl přesvědčený. No a takhle mluvil. Pak byla diskuse. Kdykoliv dojde k diskusi a jsou tam amatéři, ke kterým se počítám, který mají ten dějepis jenom rádi, a tak se jim přihlásil, většinou to bývá učitel. Tak se přihlásil učitel a řekl, no počkejte, pane profesore, my jste tady no, tak zmínil něco tamto, ale nehněvejte se, ono ta Mikulajčíková londýnská vláda, že? Tam přece přišel dopis od toho velvyslance, tuším, že to bylo v září. Já jsem si říkal, a je, pan učitel si tady načechrává peří, bude to důchodce, který má svou chvilku slávy a tak. A na to, jak řekl, ten dopis toho září, už jako kdyby dočet zrovna tu knihu o tom, a profesor Kvaček řekl, jo, já jenom rozumím, ale myslíte ten první dopis, anebo ten druhý dopis, který napsal koncem září, myslím, že 30. Tak ten učitel si zase sedl a řekl, to jsem nějak nevěděl. Tomu se říká ukázat špičku ledovce. No jo. Když jsme u té historie, říkáte si na základě toho, co víte, o tom, co se dělo a stávalo, kam ten svět spěje? No to si říkám. A jak jsem starší, tak tím dál častěji. Jako kdyby nemohla být chvíle klidu a zřejmě nebude a já si myslím, že ten nejlepší změnu znamínkem před závorkou, takže při odstranění se změní všechny plusy na mínusy. Že to není jednoduchá doba. A bude líp nebo bude hůř? Já nevím. Bez toho, že bude hůř, se asi, kdybychom si říkali, že bude stále hůř, tak se asi nedá žít. A mladí lidé zaplať Bůh jsou úplně jiní, než jsem třeba teďka já. Já jsem vyladěný do takového lila, abych tak řekl, poté jsem starý muž, ale mladí lidi musí mít energii, musí chtít mít děti, musí chtít je vychovat a jistě si myslí, že jim je čeká lepší budoucnost a strašně bych jim to přál. Ale myslím, že teď se to poměrně v kratunkém čase tak nějak opravdu spadlo na to lidstvo. A je to moc věcí, které jsou hrozné. Já jsem nedávno říkal, že z dnešních, měl jsem nějakou debatu k první světové válce s nějakým člověkem, který viděl ten krásný film, a to asi 17, tak jsme se o tom bavili. Já jsem říkal, já mám vážné podezření, že z dnešních mladých lidí by v těch zákupech, kde pořád pršelo a byla zima a oni stáli v půlmetrovém bahně, měli černé nohy, že by to nevydržel ani 2 měsíce rekrut dnešní. Utek by, zastřelil by se, nevydržel by to fyzicky. No vidíte, a Ukrajina není až tak daleko u nás a tam ti kluci v těch zákupech stojí. A ta voda prší a já nevím, co všechno a oni to nějak vydrží. Ale věřte mi, kdybyste mě před tím začátkem ukrajinské války teď řekl, že já ve svých letech, který jsem, já jsem předválečný dítě, já jsem prožil celou druhou světovou válku jako děcko, malý, že ještě zažiju v Evropě válku s tankama, s letadlama, když vidím, jak vypadá Ukrajina, která dostala ty nálety, že se to neliší od Gazy, prostě je to jedno veliké spáleniště a vidím tam ty starý lidi s tou jejich pokorou takovou a říkají, no mladí odešli, ale my už s babičkou tady máme svíček dost, tak my si dole rozsvítíme a trošku se ohřejeme a pak si lehne, no a někdy vyjde. Oni nám taky někdy dají nějaký jídlo, tak já nevím, no. Mě ty čeho se zisočí. Proto jsem se i ptal, jestli si myslíte, že se historie opakuje.
Jakoby člověk byl nepoučitelný. No, tak... O druhé světové války už je daleko. No, to je pravda a stále se budou rodit jedinci, kteří si myslí prostě, že můžou pohnout světem a že jsou světa páni a že když takhle rozhodnou, že to tak bude. To bohužel. To je stále. To bude asi stále vždycky. Kdybychom na závěr rozhovoru s Petrem Nárožným obrátili list, jak často ještě hrajete? V říjnu jsem měl 21 představení. 21 představení. Hraju 6 komedií, který hraju rád všechny. A z těch 21 představení byly asi 4 nebo 5 v Praze. Ostatní jsou venku. Ostrava, Brno, Brantišku. To toho hodně najezdíte? No, najezdíme to hrozně. A řeknu vám, že to jezdění je na tom herectví to nejstrašnější. Že přijedete a že šatně je zima, na to jsem si zvyk. To je normální, jsem na to vybavený, protože pořadatel řekne, že asi prostě zatopili. Prýma v té šatně příjemně, když odjíždíme až. Ale pro mě začíná už pomalu s tou mou pohyblivostí platit, jak tenkrát jednou řekl Lasica, když se ho nějaký pořadatel furt ptal a furt chtěl, jak dlouho k němu pojedou. Tak už rozlícený Milan Lasica řekl, prosím vás, neptejte se mě pořád, jak dlouho sem pojedem. Ale mohu vám říct jednu věc, jak dlouho sem s Labudou pojedem, tak dlouho mi vystupujem z auta. Vy ale si můžete při svém postavení dovolit mít nějaké požadavky, ne? Tak si dám do smlouvy, že v šatně bude 25 stupňů. Tak to můžou rokové kapely. To nemůžou herci? Ne. To by si nás nikdo nevzal. My působíme v jiném platovém pásmu. Ale velké hvězdy české pop music, ty to mají takhle, ty mají dokonce rozlišený, kolik džusů pomerančových a kolik repových. A to mluvíte jenom o nealkonápojích? No, to nemluvím o tom. A co tam všechno musí být? A kolik musí být? Vozej sebou teploměr, samozřejmě laboratorní, kterým si přeměřují teplotu, protože každá nedotržená věc je pod nějakou finanční sankcí. No tak to s tím, to by nás hnali teda. Bych chtěl vidět, co si třeba dávají do požadavku Rolling Stones. To si vůbec nedovedl prominutím představit. Vy jste starší než Rolling Stones, víte to? No to než už... Jagger, než Richards. No, vidíte. No a už začínám taky tak vypadat, jako oni. Já to jsem v životě... Oni vypadají dobře, ano. Oni vypadají dobře. Žádnou drogu a nic. Ale někdy vypadají už jako prostě, že... Jako, jak se říká těm rakouským čertům? Nevíte, víte, takový ty strašně, jak se jich i dospělí bojí. Oni mají takový zvláštní masky, ale to jsou ďábel, to nejsou sranda čerti, z těch jde hrůza. Tak oni tak někdy vypadají, ty kluci. To si pak vygooglíme, jak se jim říká. No, mají zbytečně moc kůže, no, v obličeji. Ještě by mě zajímalo, jak dlouho jste hledal polohu pro Macha a Šebestovou? Já žádnou polohu nehledal. Ne. Přišel Macourek a řekl, pane Nárožný, já vím, že je to strašně dlouhý, musíme to nacpat do tohoto času, přečtěte to co nejrychlejc. My to nebudeme čistit, nejsme rozhlas, budou tam všechny vaše nádechy, vzdechy, políkání, sliny, tohleto, kdybyste kejchnul, jeďte dál, to nebude čištěný, takže xkrát je tam místo Mach. Má a Šebestová, tohle to všechno. No a když jsem to přečetl, tak přišel, říkal, je to výborný, takhle jsme si to představovali s Ádou Bornem, akorát to bylo dlouhý, o minutu. Já už měl froťák kolem hlavy, prostě, protože se mě počíje rychle, že to nejde. On říkal, no, to je ono. Musí se to blížit tomu, jako když otevřete kohoutek s vodou a teče. Takhle by ten komentář měl vypadat. A já vždycky prozrazuju lidem rád, protože už je to strašně dávno, že nejsem dabér. To se animovalo na můj hlas, to se dělalo obráceně. Já to namluvil a oni to podle toho malovali. Tak byste byl ten hlavní. No jistě. Jinak byste to nedělal. Jinak bych se do toho, já sám sebe bych nedal.
Nedal, já neumím dabovat. Pro mě, když mám říct dobrý den a trefit se, tak je to na dopoledne práce. Pane nárožní, moc díku, že jste se tady zastavil. A já jsem rád, že jsme se po tak dlouhé době spolu potkali. Mějte se hezky. Naschledanou. Taky.